Ahojky, ojky, já vás zdravím u mý informačky. První věc, co tu mám napsaný, chtěl bych se vám dělit mých pár osobních věcí. Za druhý bych jsem se chtěl trošičku jakože pod komentáře, který nastaly u našeho prvního videa. A potom chci vám říct něco o mém mikráku, proč jsem tak potichu a podobně. Takže začneme mými osobními věcema. Jmenuji se Michal, je mi 12 let a bydlím, řekněme, ve vesnici v Habartově. Teď bych se chtěl vrhnout na ty komentáře, které nastaly v prvním videu. Docela mě to naštvalo, měl jsem už chuť, jakože prostě vymazat všechny videa. Měl jsem prostě chuť, protože mi to se jako naštvalo, mrzelo mě to. A když jsem se teď koukal, jakože 30 slednutí na to, že máme kanál starý, tak asi týden. Mně to přijde docela dost úctyhodný. První video, nevím, to je asi tak týden taky, nevím. 30 slednutí, naše první video, OK, 4 dislikey, 3 lajky, 4 negativní komentáře, mě to docela dost naštvalo. Ale za to slednutí to celku stálo, i když nevím, si to lidi dokoukali až do konce. Ale chtěl bych se poděkovat za těch 30 slednutí, sice je to strašně málo. Ale mě to potěší, 30 slednutí mě fakt potěší. A teď jsem se koukal i na Cooks and Creams, na konkrétně se špejličkou. Nebyla to v celku sranda, nebo to zavřený video, to vím, ale čekejte asi z ní sérii, budu natáčet sám, nebo s někým jiným, to ještě nevím. Tak, teď bych se chtěl k mýmu mikrofonu. Proč je tak potichý? To za prvý, protože potichej jsem, neumím pořádně křičet, to není mikrofonem, to je mnou. A no, je to trochu i tím mikrofonem. Snažil jsem se to prostě nějak zesílit, jak prostě na stříháním, tak na Frapsu, tak na YouTubeku, nejde mi to. Začal jsem to maximálně 1%. Jo, tak. Teď bych jsem vám chtěl tedy říct pár těch komentářů, co mi napsali. První byl nějaký, nevím, to byl prej jejich kamarád. Potom to napsal Špejlička, abyste nás přestali hejtovat, protože na to video koukl, protože na to měl chuť. A potom teď nevím, nějaký Vastin Place nebo tak nějak. Teď napsal, že se nemá se dát na YouTube, že nemáme video v HD. OK, jsme začátečníci, já ještě neumím renderovat a nemám peníze na koupení nějakého programu na stříhání a podobně. Takže musíte chvilku počkat, než budu videa v HD kvalitě, což budete muset počkat, protože momentálně nemám dost peněz na to, aby jsem si třeba něco koupil. Natáčím Frapsem, nic jiného jsem si vlastně nekoupil, Fraps mi přišlo jako normální věc, natáčím přesně docela dost youtuberů, i ty slavnějších, myslím, ale určitě později bych jsem si chtěl koupit nějaký jiný natáčecí program. Teď, jsem tam ještě že někoho kopírujeme. OK, ano, vím, že nějaký chlápek pod jménem Cactus.cz. Vím, že nějaký chlápek je pod jménem Vosa. Ale pozor, já se jmenuji Vosy a naše studio Cactus je úplně jiný než studio Cactus. To studio Cactus, jak jsem se dohledal, jsou nějaký zpěváci nebo zpěváka, teď nevím, nějaká kapela, teď fakt nevím, ale my nejsme žádná kapela, my se jmenujeme studio Cactus, proč nám to napadlo, protože mám rád kaktusy. No a to je tak všechno na to studio Cactus. Vím, že se jmenuje někdo Vosa, proč Vosy? To byl můj první nick, vymyšlený nick ze všech. Prostě můj první historický vymyšlený nick. Jo, a proč mám v pozadí Minecraft? Konkrétně jsem na serveru Hixpixelu, no, abyste věděli. Takhle, to už něco poznáte. Tak. Dobrý. No a to by mělo být dneska úplně všechno, taková krátká informačka, chtěl jsem vám tam sdělit pár věcí. Děkuju za ty 3 lajky, ty 4 dislikey, OK, děkuju, že jste nám řekli nějaký věci, naše první video, tak nám to hned nevyčítejte, my to za to neužijeme, první video na YouTube. Tak, to je
je tak asi všechno. A ještě je něco. Chtěl by jsem, přemýšlím, že by jsem si udělal, nebo kdyby mi někdo udělal, by tak hodnej, nějaký nový skin. Konkrétně bych chtěl celý kaktus, akorát s mikinou, zelenou určitě ne. Chtěl bych jsem to se žlutou nebo modrou mikinou. No a pro Gameiku by se akorát změnily barvy. Gameika zatím nemá originální Minecraft. Proč? Protože prostě tak, já jsem si to vyžebral konkrétně z mých kapesní, dal jsem to prostě tetě, která mi to koupila, protože ona má PayPal, koupila mi to, dal jsem jí peníze a odteď mám dobí originálku. Mám jí teprve tak asi 8 měsíců a docela mě to baví hrát na ty servery Hypixel, Mineplex, Shotbow a podobně. No. A docela dlouho nebylo video, tak 2 dny. Teď hned by jsem to chtěl napravit, ještě dneska by mělo vyjít. Ne, dneska ještě ne. Dneska by se měl natočit Cops and Games se špeličkou a Crafting Deed. No a ta dneský informace úplně všechno a děkuju za těch 30 slednutí na Hunger Games a za ty 3 lajky. Tak dneska ahoj.